Vážení spoluobčané, dovolte, abych vás pozdravil v novém roce, v roce 2016, a popřál vám do něj všechno dobré. Lidé si často dělají mnohá předsevzetí, plány, mají cíle, které chtějí splnit, a to patří k novému roku. Já si myslím, že pokud chce člověk v životě něčeho dosáhnout nebo něco udělat, tak aby se na to nezapomnělo, nebo aby to mělo nějaký trvalý následek. Není to otázkou jenom předsevzetí do jednoho roku. Předsevzetí, na které se často třeba po několika týdnech zapomene. Člověk by si měl dělat cíle dlouhodobé, protože k tomu je život lidský určen. A mělo by tady po nás zůstat něco trvalého. Ať už to jsou dobře vychované děti, fungující rodina, anebo nějaká celoživotní práce. V minulém roce, v jehož blízkosti se vlastně ještě dneska nacházíme, se nám obecně, myslím si, v České republice dařilo velmi dobře. Dokonce statistiky říkají, že nejlépe z těch let minulých. Já bych si přál a přeji to sobě, ale přeji to hlavně všem vám, spoluobčanům, ale lidem v České republice, aby ten trvalý charakter vzestupu životní úrovně v České republice zůstal. Abychom my všichni dělali proto všechno, co je v našich silách. Je to otázka našich životů, ale je to otázka i života našich potomků. Chtěl bych, aby život, který zde žijeme, měl trvalé morální hodnoty. Myslím si, že na to se dnes dost zapomíná, že lidé žijí spíše skutečně jenom pro sebe a ne pro své okolí. Myslím si, že se z nás vytratil takový ten pocit dávání a zůstal tady spíš takový ten pocit jenom toho braní. A to snad v tom roce příštím nějakým způsobem překonáme a dostaneme se k nějakým vyšším morálním hodnotám. Vážení spoluobčané, nechci tady jenom moralizovat. Teď jsem tady mluvil jako člověk, který žije v České republice, ale já bych k vám měl také promluvit spíše jako jeden z členů zastupitelstva, jako starosta města Kralup nad Vltavou. I v tomto roce očekávejme v našem městě změny. Dlouhodobě jsme se na ně připravovali. Jsou to změny, které na určitý čas a myslím si, že poměrně zásadně předělají obraz města Kralup nad Vltavou. Tyto změny děláme v důsledku naděje, že se bude nám i vám, lidem, kteří v Kralupech bydlí a žijí, žít v nových Kralupech lépe a radostněji. Jsou to změny, které ovlivní centrum města, které ovlivní dopravu a které navazují na to, co se udělalo v letech minulých. Víte, že centrum města se pomalu, ale jistě mění. Jsou to krůčky, které jsou nenápadné, ale které by za několik let měly zásadním způsobem předurčit a pozměnit tvář města. Tyto nové kroky jsou nezbytné a já věřím, že je valná většina z vás pochopí. Budou navazovat právě na to, co se v letech minulých udělalo. Já vám zároveň chci poděkovat za důvěru a za pochopení, které se nám tady na radnici dostává. Nevycházím jenom z nějaké chiméry, teď před Vánoci jsem dostal mnoho pozdravů, pohledů, ale i na ulici poděkování za to, co se ve městě děje. Já jsem moc rád, že si toho lidé všímají a že změny, které tady jsou, berou tak, že jsou to změny k lepšímu, ale hlavně změny do budoucna. Vážení občané, já bych vám chtěl ještě jednou popřát do nového roku 2016 hodně zdraví, hodně optimismu a hodně víry v dobrou budoucnost.